Odhalil jsem gang, který vykrádá byty. Pět místností plných elektroniky. A má menší než šaty. Nikoho z bakařů si nepouští k tělu. Dokáže se pohybovat v extrémních situacích. Byl učený v nějaké akademii. Pro zvláštní případy. My jsou maminčiny šaty. A čí by byly? Maminčiny šaty měly rukávky. A jedna z nás usekli. Myslím, že nepoznáme Fízla. Nic tam na něho nemá. Jsou... Modrý, ale cizí.